Vítáme vás u čtvrtého závodu letošního GPD Rally Cupu 2016. Jezdci i technika se opět setkali na kopřivnickém polygonu Tatry Track AS. Tentokrát se závod jel v nedělním termínu, jelikož se zde v sobotu konala populární valašská rally, která areál využila nejen jako diváckou rychlostní zkoušku, ale i servisní parkoviště. Tato novinka pro Valašku se ukázala jako velice dobré rozhodnutí. Prostorný servis a atraktivní rychlostku ocenili nejen jezdci a týmy, ale i diváci. Do GPDčka se tentokrát přihlásilo 32 jezdců ze 3 zemí. Na trati rychlostních zkoušek proti sobě opět soupeřili vozy specifikace VRC, R5, nechyběly produkční vozy značek Subaru, Mitsubishi, Ford a také 19 vozů s poháněnou jednou nápravou. Slunečné počasí a technická trať tak připravila drobnou výhodu i menším vozům. Pořadatel využil identickou rychlostní zkoušku, jako se jela na valašské rally. Jen ji rozdělil fotobuňkou na 2 části. Celkově se jelo tedy 6 rychlostních zkoušek a jezdci si mohli porovnat dosažené časy s velkýma rukama z českého sprintového mistráku. S ambicemi na vítězství ve dvoukolkách nastupovalo do soutěže hned několik posádek. Na trati se však od začátku dostal do vedení Jan Kundlák na Peugeotu 208 R3, který si své prvenství udržel po celou soutěž a zaslouženě si dojel pro zlato v kategorii F2. Nejen, že byl ve třídě nejrychlejší ze všech 6 RZ, ale dojel na krásném 5. místě v absolutním pořadí. Druhým místem v kategorii F2 a 6. absolutně se tentokrát prezentoval Tomáš Dostál na Seatu Ibiza. Tomáš celou soutěž útočil na první místo a v cíli ztrácel na vítěze pouze necelých 8 sekund. Tentokrát ale na výborně jedoucího Jana recept nenašel. Bronzový stupínek patřil Milanu Obádalovi na Renaultu Clio, který zaostal za stříbrem necelých 14 sekund, ale s přehledem si za sebou držel polského jezdce, pravidelně startujícího na GPDčku Sebastiana Puzoně na voze stejné značky, na kterého zbyla bramborová medaile. Pro 5. místo si v cíli dojel atraktivně jedoucí další polský jezdec Lukáš Halama na Nissanu Sunny. O absolutní vítězství si to rozdali jezdci kategorie F4. Vstup do soutěže vyšel nejlépe Romanu Odložilíkovi s Fordem Fiesta R5, který na sobotní valašské rally obsadil druhou příčku absolutně. Roman v neděli dokázal na této rychlostní zkoušce ještě zrychlit o více jak 3 sekundy svůj čas ze soboty a od první rychlostky se ujal vedení v soutěži. 6 nejrychlejšími časy si po právu domů odvezl i 4. vítězství za sebou z podniku GPD Rally Cupu 2016. Stříbrný dojel Silvestr Mikuláštík na Škodě Octavia VRC, který se tentokrát vyrovnanými výsledky bezpečně držel na 2. místě. Při porovnání časů s jezdci valašské rally by Silvero zajel v prvním průjezdu druhý čas absolutně a v druhém třetí, což je pozitivní zjištění pro jezdce i organizátora GPD Cupu. Boj o 3. příčku připomínal houpačku. V souboji Matěna versus Podešva byl nakonec šťastnější Jaroslav Podešva se Subaru Impreza 22B a odvezl si z Kopřivnice další pohár do sbírky, tentokrát za 3. místo. Járovi v poslední zkoušce usnadnila boj o bronz technická závada na voze Mitsubishi Lancer Evo 9 Lukáše Matěny. V polovině závodu Lukáš ještě držel 3. příčku s minimálním náskokem, ale spadlá hadice turba tak rozhodla o výsledcích ve 4. podniku GPD Rally Cupu, ze kterého si Lukáš odváží aspoň cenné body za 4. příčku do žebříčku šampionátu v absolutním pořadí. Při záběrech z vyhlašování vítězů v kategorii F2 a absolutním pořadí vás zveme na další podnik GPD Rally Cupu 2016, který zavítá na polygon do Vysokého Mýta v pondělí 16.5., kdy se jezdci i tentokrát utkají v boji o stupně vítězů a body do celkového pořadí v šampionátu. My pochopitelně budeme s kamerou u toho a přineseme vám informace a to nejzajímavější z dění v závodu.
do té doby s motem Rally Cupu Go Hard or Go Home se těšíme na shledanou.